Čau, tady chodím na zabít 10 prasat, jsme u čtvrtýho, nebo vlastně už teda pátýho partu na Spyra jedničku. A vydáme se dneska balónem do dalšího světa. Magic Crafters. Vůbec nevím, co tam na nás čeká, protože jsem tam ještě nikdy nebyl. Tam, že bude nějaký pěkný a zajímavý. No, fialovej teda by zrovna nemusel, ale vidíme. Aha, to toho nemám šlápnout, ok, už to vím. Hele. Welcome to Magic Crafters. I want you to release the dragons, reclaim our treasure, and recover the eggs from those pesky blue thieves. Takže chci, abych získal vajíčka, džemy a já osvobodil draka. Takže zdá se, že ty vajíčka se fakt musí sbírat, takže je dobře, že se mi teda sbíral. Kde ten blbec? Tady je. Jedno další vajíčko máme, máme 6. Zajímá mě teda, kolik jich teda budu potřebovat přesně na to, aby se nám přistupnil další svět, nebo jestli teda ještě je nějaký další svět, nevím. No, co to je za týpka? Okay, tady máme první svět Elfin Ridge, nebo něco takového. A ještě tam nejdu, protože chci podívat tady okolo, jak to tady vypadá. Yes. Další vejce. To je co za rychlostní dráha. Zantor. When you see arrows like these, you can charge along with them to begin a supercharge. Supercharge? Supercharge? Excellent. Go ahead, try it. Tak jo, zkusíme. Supercharge. Jo, fakt jo? This portal leads to a special place where you can learn to fly. I remember when I was a young dragon earning my wings. Learn to fly. Got it. Tady se naučíme jít, a to bude asi nějaký zase závodní trek. Crystal Flight. Tady vidíme. A tady to ještě pokračuje dál. Máme dal balón zase. Au. Wizard Peak. Další level.
nějaká raketka nebo něco. Tady je poslední asi level Blowhard. Au. Dáme tady toho pána s balónkem, kolik nás to čeho bude stát, na to bychom se dostali dál. To Peacemaker, ono nás to dokonce už může poslat dál. No, ještě nechceme, podíváme se do všech těch levelů. A začneme někde asi tam tím první. Podíváme teda do Elfinry. Další velký týpek. No, what the fuck? To mě dobře odhodil teda. Sraž ho. Ty, já jsem neschopnej dneska. No jo, leď si leď a teď spadni a umři. Dva životy. Tohle bude asi hodně těžké. Spyro, you're not afraid of those big, noisy, gigantic, awful beasts, are you? Of course not. I didn't think so. Akorát mi to otevřel ten frajer. Je další trak, osvobození. Thank you for releasing me. Tu hlášku už jsem slyšel několikrát. Vždycky tak pomalu si našlapuje ten Spyro do toho kopečka. Yeah.
nechal teda. Tady někdo spí. Dobře. A život. Great work, Spyro. If you keep this up, you'll learn all the tricks of the magic crafter world. Tricks. A jo, tady už je konec. Aha. Mám na to kašlu, bych se zabil. Aha. Tak jaký nechci. Tak, půjdem domů. Mrkneme se ještě do jednoho levelu. Zajímavě, ale první se podíváme sem. Co to? Ten nejde zabít? Jo, tak to nevím, jestli jako... What the fuck? On nejde zabít. Co mám dělat jako první? I become big and strong, like you, I'll squash them all. Until then, remember that supercharge makes you invincible. Supercharge. Takže můžeme zničit jedině tím supercharge. Jo, dobře. Cedric. Try combining supercharge with jumping and gliding and really explore the high caves. Aha, to už můžu jako jenom. Okay. První si poberu tady ty super drahý děvy. Jeli tam po někde. Ježiši. Jo, dobře, Bílý mě zachrání.
to je málo. Ok, zkusíme to ještě jedno. Nikam nevede? Tady je jediný. Tady taky asi nikdo. Závody, že jo? Strašně rychle. Hurá. Jej, vajíčko. Ještě jsme měli nějakou krabici. Mám přesně tohle. No, na druhé straně nic. To proletíme. A asi bych to viděl, že půjdeme pryč. Hele, bílý chyt, temný. Ano, tam do té jeskyně s superchargem pryč. Je, dokonce to byla tady tato. Yes. Zpátky domů. Tady to seknu a uvidíme se u dalšího partu, kdy si projede další levely a možná se podívám i do dalšího světa. Tak zatím čus.